Ahojky, zdravím vás všechny u svého dalšího vlogu. Jak jsem slíbila, tak jsem se hned pustila rovnou do natáčení dalšího videa, tak doufám, že si ho užijete a jdeme rovnou na to. Byli jsme teďko nakoupit pár maličkostí, tak vám z toho tady udělám takový mini haul. Byli jsme v Pepku a v DMku. A v Pepku jsem holčičkám na chaloupku koupila tady to maličký krásný ruční nářadí, hrozně se mi líbily ty pastelové barvy. Pak jsem v Pepku koupila takhle zavírací krabičky, jsou šroubovací a jsou strašně fakt šikovný. Mají přesně takovou akorát velikost na můj další projekt. A nově teďko mají v Pepku Chocolate Orange, nevím jestli to znáte, ale je to taková pomerančová čokoláda, vyloženě ve tvaru pomeranče a je to naprosto dokonalý. Když jsme byli poprvé v Londýně, asi nevím, 8 let zpátky, tak jsme si je tam nakoupili. Jsou absolutně boží, takže jestli jste je nikdy neměli, teďko mají v Pepku akci, že když koupíte dvě ty balení, tak jeden z nich stojí 50 korun. Normálně třeba stojí mnohem víc, třeba jsem je viděla za 100, dají se i objednat na netu, když tak. A v DMku jsem koupila tady ten kukuřičný škrob, protože budu vyrábět domácí instantní puding. Na ten mám právě takhle ty dozičky připraven, to vám určitě ukážu. A pak jsem vzala klasiku, já tam pořád do kolečka kupuju tohleto cashew máslo. Dávám ho úplně snad do všeho a fakt je moje úplně nejoblíbenější ořechový máslo, je cashew máslo. Dávám ho všude sobě i holčičkám do různých kaší, do jogurtu, do smutíku. Kam se dá dát, tak tam přijde. A pak jsem jenom takhle vzala, Johanka už si svoje teda snědla po cestě a takhle jsem vzala ještě kapsičky, co vybrala Johanka pro Anešku. Jo a ještě jsem takhle v Pepku koupila tyhle ty šatičky, protože Johanka dostala k narozeninám od kamarádky přesně tyhle ty šaty a já jsem chtěla, aby holčičky měly stejný, takže ty, co dostala Johanka, už jí budou tak akorát, takže ty bude mít Anísek a Johance jsem teda koupila takhle o něco větší. My jsme se tady teďko s Johankou prohlíželi její oblíbenou knížku, takovou velkou prohlížecí školku. A tady je vždycky krásná dvojstránka, kde jsou dětičky, dělají různé věci. Máme hrozně rádi tyhle ty velký vyprávěcí knížky. A Johanku napadlo, že by vlastně chtěla v té knížce být taky na každý té dvojstránce, vymýšlela, co by tam asi tak dělala, kdyby byla v té školce. Tak mě napadlo jí udělat takhle jejího vlastního charaktera, na tom teda teďko pracuju. A aby si na každou tu dvojstránku mohla nalepit, dělám to takhle na ten samolepící papír, právě aby si na každou tu dvoustránku mohla nalepit svoji vlastní postavičku. Tak hotovo a jdem to vystřihnout. No a já se pomalu pouštím tady do těch pudinků. Jak jsem vám slíbila, tak vám ukážu, z čeho je budu vyrábět. Koupila jsem si teda biokukuřičný škrob v DMku, mletý vanilkový lusky a mám tady zbytek sušených malin, který chci použít. Udělala jsem si vlastně do těch mističek hromádky toho škrobu po 80 gramech. Přidala jsem do každého z nich trošilinku soli a pak jsem do 2 z těch mističek takhle zkusila dát zbytek těch liofilizovaných malin a do zbytku, myslím, že jsem měla 5 a do zbytku jsem dala asi 2 gramy té mletý vanilky a vznikly vlastně takhle předpřipravené směsi. Jedna ta krabička je myšlená na litr mlíka, protože vždycky děláme, když děláme pytlíkový pudinky, tak děláme stejně ze 2 na litr mlíka a takhle to teda dopadlo. Já jsem spokojená.
Tak já jsem teďko zkoušela dělat ten náš domácí instantní puding a byl teda úplně skvělej, krásně to vyšlo, přesně těch 80 gramů, je na ten litr mlíka tak akorát, ta vanilka tam byla krásně cítit a osladila jsem ho teda jenom medem, takže já jsem úplně spokojená s tím výsledkem. Jinak dneska nás čeká teda vystoupení, já jsem vám to říkala už v posledním vlogu, že je teďko ve čtvrtek, což už je dneska. Budeme vystupovat jako studenti té mojí lektorky. Budeme zpívat v jedné kavárně tady v Plzni. Tak jsem trošku nervózní a zároveň se těším, protože jdu na řadu jako první, což nese i výhody, i nevýhody. Určitě výhoda je, že lidi vás nemají do té doby s kým moc srovnávat, ale zároveň musíte už jakoby nastavit hned na začátku nějakou, jakoby, dejme tomu, kvalitu toho celého koncertu. Takže jsem fakt zvědavá a těším se. Doma dělá vždycky jenom co má, tak zapí mohla taky já. Zahrnej si ten, kvůli komu letí formu a bosý pas. Máme tu problém, když holka přestane být hodná. A chodí tady k myšce. Veronika Vitáková. My mama don't like you and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. Now I feel so caught up in my job. Didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own. 'Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Tak já jsem úplně nadšená, to byl tak krásný večer, všichni, kdo tam vystupovali, byli tak strašně šikovní. Byla jsem hrozně nervózní, ale nakonec si myslím, že to všechno tak nějak dobře dopadlo a bylo to prostě super. Ahojky, dneska už máme pátek a já bych se hrozně ráda ještě rozpovídala k tomu včerejšku. Včera jsme teda měli ten studentský koncert v Riverside Café. Bylo to úplně dokonalý, byl to strašně povedený večer. Kdybyste chtěli slyšet celou tu písničku, kterou tam zpívám, tak jsem ji dávala na Instagram, takže jestli mě ještě nesledujete, tak určitě můžete začít. Já vám sem hodím svůj Instagram, abyste mě s nás našli. Tam mám teda celou tu písničku a strašně se mi líbila atmosféra celého toho večera. Bylo to hrozně milý, přátelský. Všichni, kdo tam vystupovali, byli hrozně šikovní, vůbec nebylo vidět, že by někdo byl nervózní, publikum bylo moc podporující, fakt to byl hrozně krásný večer. Myslím, že jsme si ho užili jak my vystupující, tak i to publikum. Já mám teda hroznou radost, protože Jiřík měl s holčičkama premiéru, protože je poprvé vlastně uspával sám, když jsem byla pryč. Já jsem se třeba vrátila někdy před 8 hodinou už, ale už byli dávno v posteli, zvládli tady úplně všechno. Aneška teda ještě nespinkala, to už jsem jí potom douspala, ale prostě to zvládli parádně, holčičky si vůbec, nebo hlavně Aneška samozřejmě. Johanka ta už je dávno zvyklá usínat bez maminky, ale pro Anešku to bylo poprvé. A celou dobu si nevzpomněla na maminku a prostě si to moc hezky užili vlastně ten večer společný. A dneska s nima teda Jiřík bude zase sám, protože já dneska vyrážím do divadla, máme hodně dlouho už koupený lístky na divadlo Járy Cimrmana, jdeme tady v Plzni do Měšťanský besedy a jdeme na hru Dobytí severního pólu. Neskutečně se těším, jdeme já, moji rodiče a můj brácha, protože někdo musí hlídat holčičky, takže bohužel Jiřík jít teda nemůže.
Járu Cimrmana my prostě všichni úplně milujeme a s bráchou jsme na nich vyrůstali. Už jsme byli na několika hrách, na prvních, když nám bylo asi, nevím, 9-10, něco takového. Takže je to pro mě taková srdcovka a strašně se těším, protože nám představení odložili z minulého dubna na letošní březen, takže to můžete vidět, že už jsem se na to trošku víc nalíčila a teďko si budu vybrat outfit, protože Jiřík jel pro holčičky, jeli zvednout k našim, protože já jsem dneska měla den jenom sama pro sebe. Naši si ráno vyzvedli holčičky, odvezli si je k sobě a Jiřík šel hned brzy ráno na ryby, už někdy nevím, asi v 5 ráno odjížděl. Já jsem ráno teda předala našim holčičky a měla jsem tady den sama pro sebe, udělala jsem si palačinky, udělala jsem si je s jahodovou merendou, šla jsem si nakoupit nějaký dobrůdky a pak jsem si hodně zpívala, protože jsem se dozvěděla, že si mě pozvali zase na další konkurs, respektive posílala jsem přihlášku a vyšlo to a pozvali mě, takže asi zase budu moct udělat i nějaký třeba video, nějaký výstup z toho, kdyby vás to zajímalo, jak to tentokrát bude probíhat. On možná každý ten konkurs vypadá taky trošku jinak, tak kdyby vás tohle téma zajímalo, tak vám to určitě natočím. A jinak my se teďko rozhodujeme, jestli pojedeme na ty Velikonoce na chalupu nebo ne, protože bohužel holčičky jsou pořád asi docela nemocný. Jeli bychom zítra, takže uvidíme asi, jaká bude noc, jestli už budou v pořádku, anebo jestli ještě budou pořád hodně kašlat. Tak se podle toho rozhodneme, jestli na chaloupku pojedeme nebo ne. Každopádně dneska je teda už velikonoční pátek, nevím, jak se mu říká upřímně, zelený pátek? Je to zelený pátek? Ne, zelený je asi čtvrtek. Velikonoční pátek, pátek před Velikonoci, nevím, pardon. Doplním si vzdělání. Takže jo, tak já se jdu připravit, ať můžeme včas vyrazit do toho divadla. Úplně nádherně, jdu úplně strašně, jenom takhle na lehko a je fakt teplíčko. Musím tady s vámi sdílet jednu skvělou zkušenost. Byli jsme teda na dobytí Severního pólu a pokud to znáte, tak je tam na začátku scéna s živými obrazy, kam si zvou lidi z publika a součástí jsem byla já, můj brácha i můj tatínek, takže to byl naprosto neskutečný zážitek. Tak krásné ráno. Máme dneska neděli a já vám tady asi dneska budu ukazovat samé jídlo, protože se nám tady sešel od naší maminky tenhle ten úžasný malinový cheesecake a potom nám maminka ještě dovezla bochánek a Jiřík včera ještě dělal banánový chlebíček a přivezla nám maminka nádívku. No, takže my budeme asi Velikonoce slavit jídlem, když už jsme nakonec teda zůstali v Plzni a nejeli jsme na chaloupku. Holčičky jsou bohužel pořád nemocný. Takže jsme rádi, že jsme nakonec vlastně doma zůstali.
jsem teďko byla výjimečně teda ve středu na hodině zpěvu, protože na velikonoční pondělí se nekonala, ale příští pondělí jsem pozvaná právě na další konkurs, takže jsem si to chtěla se svojí lektorkou projet tu písničku, abych věděla, jako s čím tam jdu. Takže jsme se teďko vrátili od ní. Právě jsem neměla hodinu tady v Plzni, ale jeli jsme tam autem. Všichni jsme tam jeli a máme takový problém, že se Anešce chudince dělá pořád špatně v autě. Kdyby někdo z vás měl tip, co pro 1,5 roku starý miminko jde použít, tak by to bylo fajn. Já jsem teďko byla v lékárně a dali mi tam akorát nějaký homeopatika, tak doufám, že nám zafungujou. Já vám sem když tak dám název, protože si ho nepamatuju, ale kdyby někdo z vás měl nějaký spolehlivý ještě jiný tip, co zabralo třeba vám u úplně malých dětiček, který zatím Kinedril nemůžou, tak budu hrozně ráda za jakýkoliv tipík. Krásný den, dneska už máme sobotu a my jsme tuhle sobotu doma úplně sami, protože Jiřík je na rybách a Johánka je u babiček. Od včerejška je u našich a ty vezou rovnou k druhý babičce, vlastně k Jiříkovu mamince, takže tam bude spinkat do zítřka, takže já jsem teďko s Aneškou vlastně úplně sama. A protože Jiřík nemá rád buchtičky se šodo a já už na ně hrozně dlouho mám chuť. Ano, pusínko! A Jiřík je nemá rád a já už na ně mám hrozně teda dlouho chuť. Maminka je tady, no. A tak jsme se rozhodli si je dneska s Aneškou udělat. A teď jsme právě vyrazili ven na procházku, protože je, řekla bych, asi první takový jako hodně teplý den letos. Je asi 24 stupňů a zítra má být snad ještě trošku víc, snad už myslím, že 27 snad hlásili. No prostě jako kdyby začínalo léto, takže my jsme vyrazili teďko ven a nemáme vůbec žádný plán a vlastně se těším, co budeme dneska s Anískem dělat, protože už jsme dlouho takhle neměli jenom jakoby spolu úplně celý den. Co tam je? Je tam travička. Jsou tu kytičky.
všem krásnou slunečnou neděli. Já jdu teďko na magnetickou rezonanci s kolenem. Jsem z toho nervózní, protože nejsem zvyklá lítat po doktorech a vůbec nevím vlastně, co od toho mám čekat. Každopádně už tam za chviličku budu. Jsem objednaná asi za 10 minut a doufám, že najdu správnou budovu. Tak jupi, já jsem hotová, díky bohu. A nakonec to nebylo tak hrozný, jak jsem se bála. A vzala jsem si chytře sportovní podprsenku, takže jsem si mohla nechat jak kalhotky, tak podprsenku. A ještě k tomu dostanete takový prší plášť nemocniční, takže to není tak nepříjemný, jako že byste tam byli nahatý. Vy, kdo už jste třeba na magnetické rezonanci byli, tak to určitě víte, ale třeba tady mám někoho, kdo nikdy nebyl nebo ho to čeká a neví, do čeho jde. Takže tam nejste jako úplně nahatý. Já jsem teda byla s kolenem, samozřejmě nevím, jak to je, když potom jdete třeba kvůli střevům nebo čemukoliv, třeba v břiše nebo na hrudníku a tak. Každopádně to teda proběhlo docela rychle. Asi jsem vevnitř byla nějakých 23 minut v tom tunelu. Je to akorát hrozně nepříjemný hluk. Chvílema jako taková kulometová palba, a nebo jako když se na vás řítí vlak, takže jsem měla takový sluchátka, ale bohužel to nějak extra nepomáhalo, opravdu to byl hodně velký nepříjemný hluk. No a uvidíme. Říkal pan doktor, že výsledky pošlou mojí paní doktorce na ortopedii a že by to měla mít do druhého dne. Tak jsem zvědavá, co s tím kolenem vlastně mám, protože paní doktorka se s tím vůbec nevěděla rady a vůbec nechápala, co se mi to kolem toho kolene dělá a jakou to má příčinu. No a hurá na konkurs. Na místě. Teďko budu čekat tak půl hoďku, než se naše skupinka od 2 dostane na řadu. Je asi 3/4 nebo 1:30 tak nějak. Měla jsem přijít ve 2, už mám pořadové číslo, mám 63 a paní říkala, že zvali asi 120 účastníků. Takže uvidíme. Já teďko tady hledám někde kolem kongresáku místo, kde bych se mohla rozespívat, protože doma jsem to ráno nestihla a ve vlaku moc nebyla příležitost. Takže já jdu tady hledat, někam se tu zašiju venku a podle Sheryl se rozespívám. No a pak prostě půjdu dovnitř a budu čekat, až mě zavolají. Everybody clap your hands. Miam, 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 wow, I'm awesome. Tak já se vám ještě takhle rychle ohlásím. Já mám číslo 63, už šla na řadu 60. Takže 3 lidi jdou ještě, nebo 2, 60, 3 lidi jdou ještě přede mnou, takže si myslím, že do 15 minut to budu mít za sebou. Takže potom se vám ozvu, dám vědět. Ty vado, tak jsem venku. Hrozně se mi klepaly ruce, když jsem tam šla. Udělala jsem teda i nahrávku zevnitř, já jsem si hodila zapnutou kameru do kabelky, abych si to pak zpětně mohla jakoby projít a
analyzovat. Takže já si to jdu asi pustit, i když samozřejmě měla jsem ten telefon v kabelce a fakt jako daleko mimo repráky a všecko. Každopádně uvidíme, jaká bude teda kvalita toho zvuku. A já jdu teda na vlak a jedu domů. Tak je 6:45, já už jsem z Plzni a ještě jsem se zastavila do Plazy pro naše oblíbené bubble tea. A beru za odměnu Jiříkovi, že se takhle krásně postaral o holčičky. Vítejme zpátky v realitě, dneska je úterý a já bych dneska ráda dostřihala ten vlog, takže jsem se s vámi přišla rozloučit a ještě chci trošku popřemýšlet nad tím včerejškem. Byl to úplně skvělý zážitek. Já jsem vlastně vešla dovnitř do té místnosti, kde naproti sedělo, já jsem čekala, že tam bude třeba tak 5 lidí a naproti sedělo asi 20 lidí a všichni prostě na vás koukali. Ale zvláštním způsobem jsem si to vlastně strašně užila. Já jsem na sebe hrozně pyšná, že jsem tam jela, budu upřímná, protože já jsem do poslední chvíle přemýšlela, že to vzdám, že tam nepojedu, že to nemá smysl a prostě jsem si vůbec nevěřila a říkala jsem si, že nebudu jezdit kvůli jedné písničce zbytečně do Prahy a zpátky. Ale pak jsem si to v hlavě nějak naštěstí přenastavila, že jde prostě o tu zkušenost a že zkušenosti vám sami jen tak nenaskáčou do klína. Takže jenom chci říct, že jsem na sebe fakt pyšná, protože plním takový jistý dluh sama sobě, když jsem začala mluvit o tom, že mě hrozně láká muzikál a že je to můj veliký sen, tak bych o tom vlastně nemohla mluvit, kdybych proto vůbec nic nedělala. A díky tomu, že chodím zpívat, že chodím na ty konkurzy, tak mám takový pocit, že proto něco dělám a že to není jenom takový to plan řečnění a já bych chtěla, ale že opravdu to dělám, tak to ve vás vlastně tak jako vyvolává hrozně krásné pocity a musím říct, že když jsem odcházela včera z té místnosti, tak mně se prostě vyplavovalo spousta endorfínů a bylo to fakt krásný, byl to krásný pocit, že jsem tam byla a že jsem to zvládla. A teď už teda jenom budu čekat na ty výsledky, protože můžou přijít podle mě dneska a můžou přijít taky třeba za měsíc. Tak uvidíme. Já se s vámi pro ten vlog teda loučím. Děkuji, že jste koukali a budu se na vás těšit zase u dalšího vlogu a mějte se krásně. Pa, pa.